Tak, hezký den, dámy a pánové. Dnes je pondělí 29. listopadu a mikrofonová za společnost Xtreme Brokers zdraví Jaroslav Brichta. E, no, máme za sebou docela zajímavý pátek. E, ta sance byla hodně divoká a, jak vidíte sami, e, ten výprodej v Americe, v Evropě. E, SP 500 nějak 2,2% v mínusu, Nasdaq 2,2%, Dow Jones 2,5%. No, Evropa tam jako pěkně vykrvá celá, e, Eurostox nějaký 4,7%. minus britský index 3,6%, Francie 4,7%, DAX 4,1%, IBEX 4,9% a tak dále a tak dále. Takže docela, docela veselý konec toho minulého týdne s tím, že ty důvody asi všichni už tak jako tušíte a bavili jsme se o tom i včera a vlastně v pátek ráno, kdy teda trh už vlastně vyděsila ta nová varianta covidu Omikron, dostala jméno, která přichází z Jižní Afriky, no a, a, ta reakce prostě byla následující. No. Tak, e, byl to divoký páteční close, e, přes víkend se potom její výskyt e, objevil a byl hlášen taky v Evropě, Nizozemsko hlásí 13 případů, e, v Austrálii už se taky vyskytla, Izrael na dva týdny nakonec zakázal vstup úplně všem cizincům, Británie zpřísňuje omezení, Joe Biden dokonce dnes by měl e, vystoupit v televizi a promluvit k národu, kvůli této nové variantě. Takže tohle všechno se tak nějak seběhlo od toho pátku. Každopádně dobrou zprávou se zdá, že podle jihoafrických zdravotních expertů, podle těch, kteří vlastně odhalili tu novou variantu, tak příznaky Omikronu zatím mají být docela mírné. A další dobrou zprávou je, že i kdyby měla mít tahle varianta covidu schopnost vyhnout se současným vakcínám, tak ta nová vakcína v trochu jiném složení by prým, podle Moderny mohla být v dispozici už začátkem příštího roku. Takže zase jako tohle to možná trošku vyvažuje a konec konců, když se podíváme na ty futures dnes ráno, tak vidíte, že už nám zase rostou. Nerostou nám sice o tolik, kolik ztráceli v ten pátek, ale Down Jones nějakých, 0,5% plusu S&P 580 a Nasdaq 1,1% a rostou nám taky futures na ty indexy v Evropě, takže by to teoreticky mohlo být to, co jsme viděli v pátek, pouze nějaký jednorázový výprodej, na který bychom nemuseli navázat. No, to ten výprodej nejvíce sundal, zdá se, v tom minulém týdnu, hlavně takové ty citlivé, citlivé společnosti, jako jsou třeba Aerolinky, Delta mám pocit nějakých 8%, EasyJet tak nějakých 8%. Když se potom podíváme sektorově, sektorově na ty... Ne, to jsem úplně nechtěl. Když se podíváme sektorově na ten S&P 500, tak nejvíce nám ztráceli energie, financials, industrials, real estate, v podstatě všechny sektory ztráceli více než procento s výjimkou healthcare. A potom, když se podíváme ještě do toho indexu na jednotlivé společnosti, tak co tam máme? 20% moderna, <laughs> překvapivě. Uh, Pfizer taky jaký 6% nahoru. Uh, bylo tam pár vítězů, no a mezi těmi nejvíce ztrátovými společnostmi. Uh, usual suspects. Royal Caribbean Cruises, Norwegian Cruise Line, Carnival tři, které ztrácely nejvíce. Potom tam máme ty aerolinky United Airlines, máme tam XPD, American Airlines, Delta Airlines a tak dále a tak dále. Takže tak je asi něco, co bychom, co bychom, čekali od té korekce. Samozřejmě vidět to bylo i na ostatních trzích, když se podíváme třeba na ropu, tak tam teda ta prošla jako pěkným kolapsem ztratila včera, teda v pátek nějaký 11%, ale víte, že taky dnes ráno už se to stačí na trošku na zpátky, stačí jsme se nějakých 67, a teď jsme na nějakých 71 dolarech, takže tady určitá korekce té korekce je vidět. E, no a potom e, samozřejmě ty jednotlivé měny, tam byl taky poměrně vysoká volatilita, tady se podíváme, když se podíváme, co mě teda docela překvapilo, bylo to, že nám euro v reakci na to, e, na ten výplak začal docela posilovat na pár s dolarem, což není úplně obvyklé, většinou ten safe haven je dolar, ale přece jenom dolar docela hodně posílil a asi zdá se, že ta nová varianta covidu možná trošičku přiměla obchodníky zamyslel se nad tím, jestli by třeba ten FED nemusel utahovat tak rychle, jak původně očekává. Takže nějaké poslední euro tam bylo, ale nic zásadního. Libra taky mírně rostla na páru s, s americkým dolarem. Co ale hodně rostlo, tak to byl teda Japonec, který jako výrazný způsob spevňoval na páru s dolarem i samozřejmě vůči těm ostatním měnám. No a potom, když se podíváme ještě dál, Kanaděn se plus, minus držel, no, řekněme, že lehce, lehce ztrácel vůči americkému dolaru. Australan taky ztrácel, Novozelanděn e, během toho pátku taky trošku pod tlakem. Kačka nějaký 22,70, no a podíváme se ještě na ty komodity. Zlato hodně volatilní, každopádně nějaký 17,93 momentálně, stříbro nějakých 23,30, a ropu jsme se dívali. Docela se dostal potlak i Bitcoin, který ale dnes znovu roste, takže 57 200 a Ethereum je na tom podobně v podstatě. Nadgas nám docela pěkně vystoupal a to souvisí s tím, že ve státech hlásí zase nějakou jako studenou vlnu, Což samozřejmě zvyšuje, zvyšuje tlak na cenu zemního plynu, protože poroste spotřeba elektřiny. A když jsme u té spotřeby elektřiny, tak podobná situace momentálně se odehrává i v Evropě, kde nám rostou ceny s příchodem této studené fronty, kterou samozřejmě registrujeme v Česku, která prý do Švédska přinesla krásných minus 37 stupňů. <laughs> Takže tohle, samozřejmě začíná mít nějaký dopad, před sebou máme graf ceny elektřiny den dopředu ve Francii, která je v podstatě na nejvyšších úrovních od roku 2012, takže um, jo, v Nizozemsku, jsou ceny 6 větší, než kdy byly minulý rok, takže uh, tady taky jo, jde vidět, že prostě ten tlak začíná stoupat zase a ceny se jdou nahoru. No, uh, jinak, uh, co tady ještě mám? poslední věc, poslední dvě věci. Co se týče toho Black Friday, který probíhal minulý pátek, tak už máme nějaká první data za ty prodeje a není to žádná sláva. Celkově ty prodeje v těch kamenných a online obchodech dosahovaly nějaký 8,9 miliard. Čekalo se něco kolem 11. A co je zajímavé, tak loni to bylo 9 miliard. Takže to je vlastně první propad meziroční v těch, v těch, těch Black Friday prodejích od doby, co vůbec začalo se s tím měřením. Takže to úplně taky nepomohlo, nebo respektive nepomohlo. Ty data jsme se dozvěděli až potom close, ale, ale je to nějaký, řekněme, spíše jako lehce negativní fundament, ale ty indexy přesto rostou, protože prostě, řekněme, trošku polevuje ten strach z toho Omikronu. No a pak ještě jedna věc, co mě zaujala, a to je to, představte si, že Omikron je taky krypto, měna nějaká, a jakože je asi x tisíc, 14 000 je kryptoměna. A když se podíváte na jeho cenu, tak. Co? Proč mi nefunguje graf? Teřinku? OK. Z nějakého důvodu mi nefunguje momentálně graf, možná už úplně skolabovala. Každopádně v reakci na ten, na ten, včerej, na ten páteční výprdy na trzích a na tu novou variantu, tak tahle to mě náhodně posilila, ale tak tohle mi úplně nevyšlo. No, tak teď z nějakého důvodu to vidět nejde. No data, no data, no data. OK, tak už to možná skolabovalo dávno, už tam mě na Každopádně, um, taková zajímavost, no, tak to super nepovedlo. <laughs> tak, uh, nevadí. Tohle je více mě všechno, co jsem chtěl tomu, k tomu pátku. Uh, když se budeme bavit o tom, co nás čeká tenhle ten týden, tak co tam máme? Dnes tam toho zase až tak moc nemáme, pár nějakých jako podřadných dát. Úterý HDP z Kanady, čikácký PMI, Pavel bude mluvit, spotřebitelská důvěra ve Spojených státech, středa HDP z Austrálie, ADP report z Ameriky, ISMK, zase bude Pavel mluvit. Ve čtvrtek potom ten předběžný, to bude ten meeting OPECu začne, a který by měl tuším rozhodnout o tom, o tom navýšení a navýšení produkce. To jsem ještě vlastně chtěl zmínit. A ono docela rostou jako hlasy na trhu, že by OPEC nemusel postupovat podle toho, jak vlastně signalizoval dřív, to znamená, že by nemusel zvýšit tu produkci o těch 400 000 barelů, jednak kvůli tomu, že Biden chce uvolnit strategické rezervy, ale také kvůli tomu, že teďka ta nová, nová varianta COVIDu. Takže to bude docela zajímavé. No a pátek potom výsledky z, trhu z, z práce v Kanadě a ve Spojených státech, takže to jsou taky docela zajímavé čísla, které, které budou zveřejněny. Takže tohle je z makrokalendáře. Jinak nám začíná prosinec a uh, dá se říct, že poslední zajímavý fundament tohoto roku potom bude zasedání Americké centrální banky. Nevím přesně, kdy to, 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 vychází, myslím, že na polovinu prosince, ale těch důležitých momentů už tam zase až tak moc nebude do konce tohoto roku. Tak to, to, to asi vše, co jsem chtěl. Na ty futures jsme se teda dívali, jinak pátek samozřejmě v reakci na ten výplach zase propadly dluhopisové výnosy. A když se podíváte na ty desetileté splatnosti, tak ty už byly pod 1,5, teďka, teďka rostou opět v bazických bodů, takže jsou na 1,52. Takže těm výnosům se ne a ne, moc se jako nechce nahoru, přestože dolar teda jako divoce posiluje. Ale pokud ta situace na tezích bude uklidňovat, pravděpodobně i tady budeme zpět k nějakého růstu zpátky k těm tak jo, uh, to je vše. Uh, takže za mě je to všechno a jdeme se podívat na vaše dotazy, které jste mi nechali pod videem. Je tady, je tady velký uh, ohlas na, na, Pepu podstatu, uh, takže to je super. Je lepší tady ten komentář Pepa to the moon. <laughs> uh, paráda. Tak a na mě tady tak něco je, já myslím, že jo. Tak zdravím, Jardo, můžu se zeptat, jaký je váš oblíbený film či seriál z investičního prostředí? Díky. Petře asi žádný, já, já, já úplně moc jako neznám nějaké seriály nebo z no, no, film, filmu jsem asi pár viděl, ale většinou když se ty filmy berou moc seriózně, tak to je špatný. Já si říkám, jak třeba, jak třeba. si myslím, že doktoři třeba nemají rádi filmy film, filmy, třeba, filmy z lékařského prostředí. Vojáci možná nemají rádi jako filmy z nějakého vojenského prostředí. Tak já to mám podobně s nějakýma jako z finančního prostředí. Jo. Většinou je to trošku cringe, jo. ale jo, někde jsem si vzpomněl, ale to je spíš komedie, to je Blacks Wall Street, to je úžasná. A potom teda uh, na trošku serious note, tak uh, docela dobře jsem viděl na Netflixu a to jsem šel vyloženě potom, protože jsem viděl, že to někde je. Na Netflixu je nějaká série, která se mám pocit jmenuje Dirty Money nebo něco takového a já jsem neviděl ty ty, ty, díly té série, ale viděl jsem jeden, který jsem chtěl vidět a to je ten díl o Valiantu. To, uh, to je ta, farmaceutická firma, která nakupovala vlastně ty další farmaceutické firmy a financovala to tak, že zvyšovala ceny těch léků. To byla velká aféra. Uh, Byl Akman tam hodně zahučil, to mě, to mě zajímalo, to jsem se díval, to bylo super. Takže nevím, jestli se to jmenuje Dirty Money, ne, a, ale prostě žádný Netflix Valant, tak vám to najde. Najde ten, ten díl, to bylo super, se mi líbilo. To byl krásný business model, oni prostě nakupovali, nakupovali e, farmaceutické firmy, které měly nějaké patenty. V podstatě mohli ti to koupit, tak zvýšili cenu toho léku, aby mohli financovat tu svoji akvizici, vlastně úžasné, ale úplně jim to nef neprošlo přes americké politiky, no. Tak e, ta, ta, ta. a to je vlastně všechno. Jsou tady nějaké komenty k tomu Pepovi, takže e, e, tohle bylo rychlé. A pak tady mám nějaký dotazy od vás, mažem je to dotazy, takže jdeme na to. Tak zdravím, pane Brichtvo, investování jsem začal Investování jsem začal věnovat nedávno a jsem velmi rád, že jsem narazil právě na vaše ranní komentáře. Děkuju. Zaujal mě dotaz a vaše reakce na téma Volkswagen a celkově EV. Dělám v tomto sektoru konkrétně ve vývoji podvozku několik let a myslím si, že konkrétně Volkswagen Dieselgate uškodil hlavně v očích mladých lidí, který právě toto více kteří právě proto více věří novým zeleným společnostem, jako je Tesla a Rivian. Uh, Pavle, já nevím. Mně se nechce věřit, že by snad někdo ne si nekoupil Volkswagen kvůli tomu, že existoval nějaký Dieselgate. Možná se pletu, jo, ale mně se tomu nechce věřit. Ale, ale, OK, já zase tak moc o tom nevím. No, jdeme dál. Nicméně, Tesla je výjimka a za svůj úspěch děčí jednou muži, a za to ten Rivian se pustil do od pick kde klasické americké značky mají pozici, kterou jen tak nikdo neohrozí a myslím, že to dopadne jak Nikola. Zase ještě poznámka za mě. Já myslím, že u toho Rivianu hodně hraje roli to, že tam má, mám pocit, 20% share Amazon, jestli se nepletu. Tak podle mě tím, že to tak jako spojujou, že prostě Amazon a tohle, že to bude úžasné. No, Každopádně líbil se mi váš nápad na spin EV divize Volkswagenu, mohlo by to oslovit nové mladé lidi a zároveň by získali hodně peněz, ale víme, že tyhle tradiční e, německé značky jsou někdy až moc konzervativní, přesně tak. E, nicméně já mám také jednu pozici v automo automotiv, konkrétně držím akcie Porsche, e, jsou majoritní vlastník Volkswagen Group. Proč Porsche? V rámci celého Volkswagen Group e, má právě značka Porsche nejlepší jméno, výborný marketing a design. Plus v jedné zákazníky, pokud se podíváme na jejich čísla od začátku korony, tak je to značka, která dokonce zvýšila prodej a ani nedostatek čipů se jich moc nedotklo. Ale je mi jasné, že do toho dohodoty akcí se promítají výsledky celé skupiny, nejenom značky Porsche. Jaký je váš názor na tuhle tu značku? Taky souhlasím s vámi, že bychom se měli více obávat konkurence Číny, a zejména Nio a Xpeng. Mají podle mě nejlepší šanci. Uvidíme ještě, co převedou značky Huawei a Xiaomi, Xiaomi které se do vývoje EV taky pustily. Nejlepší na tom k celém je, že inženýrové firmy vlastněné automobilkami EU značek pomáhají s vývojem zmiňovaným značkám. Ti auta budou silně, ty auta budou silně konkurenčně schopná a to nejenom cenově. Uh, OK, super, díky za dotaz Pavle. Um, s tím, že já bych možná ještě do té čínské konkurence přitradil BYD, což je přeci jenom jedna z těch jako velkých čínských elektroautomobilek. No a co se týče mého názoru na Porsche, uh, já, já, já fakt nevím, já úplně jako uh, se v těch automobilech nevyznám. Co tak jako sleduju lidi na Twitteru třeba, tak tak mám pocit, že, že se jim docela povodl ten přechod na uh, to elektro, Oni mají nějaké přece to nové elektrické Porsche, které mám pocit, že je docela úspěch, ale zase koupně jako úplně se nejsem jistý. A Pavle, vy o tom víte mnohem, mnohem víc než já, takže ptát se mě na můj názor na Porsche, to je úplně zbytečný dotaz v podstatě. Jo. Já o tom zase až tak moc nevím. Nějak jako mám, mám dojem, že, že, že jako bych souhlasil s tím, co píšete, víš, že jsem jim ten přechod a tak dále, že je to úspěšná značka, ale jako zase jako úplně, uh, hlouběji se do toho pouštět nechci. Takže, takže tohle nevím. A když se s uh, podíváme třeba na ta čísla, tohle jsou jenom preferenční akcie. Zkusím na ten, to americké ADR. -ko. Schválně. OK, to je nějaký zvláštní revenue, nějaký 100 milionů, získ 2,6 miliardy. to revenue nějak... To mi chcete fakt říct, že oni mají revenue pouze 100 milionů. Jako já rozumím tomu, že, že ten zisk je asi nějak přepočítaný z toho Volkswagenu, ale typl bych si, že to Porsche bude mít ale i tak vyšší revenue z prodeje těch automobilů. No, každopádně si 2,6 miliardy, letos čeká dokonce 4 miliardy, Price earnings nějaký 22, jo, což nám vychází multiple nějakých 5,5 třeba, což je zase zase v pohodě. To je určitě není vysoký price earnings, ale ten multiple je stejně nízký, jako má v podstatě Volkswagen, protože je to propojené. Že, že jo. A to jsem teda fakt překvapený, že mají pouze uh, takhle, takhle nízký revenue, tam bych čekal trošku víc. No, tady to všechno hraje s tím, s tím, s tím, Volkswagenem. No. Kolik má vůbec ten Volkswagen? Jo, 18 miliard to OK, zajímavý. Jo, názor na ta auta a ah, zase jako moc, moc like na to, abych se jako více rozpovídal. Každopádně díky za dotaz, Pavle. Tak, dobrý den, pane Brichto, měl bych tip na zajímavou investici. Jedná se o společnost eh, Perdoseo Education. V první části mám popis firmy a možných rizik investice do ní a v druhé důvod, proč by mohla být velmi zajímavá sázka. Tato firma poskytuje vysokoškolské vzdělání a odborné kurzy, a to zejména online. Díky čemu má velmi nízký kapex náklady a je dobře situovaná pro budoucnost. V současné době má dvě hlavní univerzity a poskytuje svoje služby více než 40 000 studentům. Společnost se snaží rozšířit svoji působnost i pomocí akvizic dalších kurzů, investicí do technologií a online vzdělávání. Firma je v tzv. for-profit education segmentu, který nemá úplně nejlepší reputaci a podléhá řadě regulací. Bohužel mi zatím nejsou známy všechny. Bohužel mi zatím nejsou všechny známy. Horší reputace je dána zejména vyšší cenou studia a zároveň větší mírou selhání na studentských půjčkách, než mají non-profit education školy. Nicméně to eh, je jednou z cenově no, dostupnějších škol v tomto segmentu. Občas je některé z for-profit škol. Na, občas je teda z for, for profit naštěna z, nekalých praktik, kdy se snaží oslovit i ty, kteří nejsou vhodnými adepty na studium nebo mají větší pravděpodobnost splatit půjčku, často přistěhovalci. To se to vždycky stalo i v Pordeu a stalo se to i je, několik, stále je to několik milionů na pokutách. Druhým problémem je, že část často, pardon, to skončilo. Jo, druhým problémem je, že stát často přispívá, půjčuje peníze velké části studentů a pokud by přestal, tak by to mohl být existenční risk. Zde se skloňuje možná legislativní změna pod Bidenem, což již teď vyplývá, nebo vypadá nepravděpodobně, nebo v případě dlouhodobých problémů výpověď státní podpory jen konkrétní vzdělávací instituci. Pedosio uh, je zajímavé, jelikož po změně strategie od roku 2018 se trvale roste uh, na tržbách je zisku a generuje hodně free cash flow. Zároveň má aktuální market cap zhruba 718 milionů dolarů, ale hotovost a uh, net debt mají 427 milionů. Enterprise value je potom pouhých 300 milionů u firmy, která má uh, zisk 112 milionů dolarů, Celkově se jedná o EV Romano EBITDA zhruba 1,8, což je extrémně levné. Snažil jsem se najít nějaké konkrétní zdůvodnění, které by ospravedlňovalo takovou valuaci a nic konkrétního mimo obecných rizik jsem nenašel. Management zmiňuje, že krom akvizic v posledním roce dvě, zhruba ve desítek milionů dolarů, Zatím nechávají hotovost pro případ, že by se museli vyrovnávat se změnou legislativy. Pravděpodobně by šlo o koupi nějaké jiné vzdělávací instituce. Mají schválený buyback program, ale vzhledem hotovosti je docela malý a neplánují dividendu. Tak společnost vnímám jako možnou asymetrickou sázku, na které se i při totálním kolapsu jejich biznesu nedá prodělat více jak 50 Díky hotovosti, kterou drží, ale pokud by se jim trh rozhodl přecenit, tak je zde značný potenciál nahoru. Navíc teoreticky stačí počkat tři roky a společnost vydělá víc peněz, než, kolik se dá aktuálně, než za kolik se dá aktuálně koupit, tedy za předpokladu, že budou zisky stejné. Budu rád, když vás společnost zaujme a podíváte se na něj přímo na Bloombergu jasně. Děkuji za vaše práci, PS, můj popis je malinko delší, tak nevím, zda se hodí do raného komentáře, a pokud ne, no už jsme ho přečetli, a je úplně v pohodě, děkuji moc za něj, Petře. A já mám pocit, že tuhle tu firmu jsme tady už měli. A já už jsem se na ně taky dřív díval, že tam je ta, tam je ta cena fakt jako extrémní. A to přesně jak píšete, když se podíváme na když se podíváme na, tu, na ten market cap, tak oni mají nějakých 717 milionů dolarů z toho mají net cash nějakých prostě 400, 400 milionů, nebo něco přes 400 milionů. Jo. Takže vlastně 60, nějakých 60% té společnosti jo, je cash. <laughs> Když vy si v podstatě kupujete za, za jeden dolar si kupujete 60 centů jejich dolarů plus z nějakých 40 centů toho, že stojí ten biznis. Vydělávají fakt jako nějakých 100 milionů, jo, takže je to přesně, jak píšete, za tři roky byste si vydělal to, co ta firma bez té, bez té hotovosti stojí. A to je jako na první pohled úplně crazy levné. A souhlasím s tím, že to může být docela zajímavá sázka za předpokladu samozřejmě, že jim do toho Biden nehodí vidle. A ta nízká valuace právě souvisí s tím, s regulacemi. Jo? Tam nic jiného není. Prostě, že jim zavřou krám, že, že, jim, že, jim, to, jo, že jim přestanou financovat ty, těm studentům ty peníze, ty půjčky, nebo nevím, jak to tam přesně funguje. A tohle je jedno z regulatorní riziko. Jestli uh, je to něco aktuálního, nebo prostě budou se že fungovat několik let? Na to já neznám odpověď, protože já jsem se nikdy tímhle tím segmentem úplně dopodrobna nezabýval. Um, ale, ale Úplně v pohodě to může být docela zajímavá akcie, pokud pokud fakt jako s, to riziko se neukáže, že je tak, tak velké, jo. Jinak s tím, že nic neproděláte, je trošku problém v tom, že samozřejmě ideálně bylo, kdyby pokud jim to Biden zakáže, tak kdyby zavřeli krám a ty peníze by vrátili akcionářům, je to, že to oni z největší pravděpodobnosti neudělají, jo. Uh, vy jste tam něco psal o tom, že, že chtějí ty peníze, když tak nějak jako investovat, a to je právě ten problém. Jo? Protože, protože oni mají ten, ten cash, tak uh, vy, jako akcionáři, na ně nikde nemusíte šáhnout. Oni udělají nějakou jednu, dvě, tři investice, které se nakonec ukážou, že byly úplně na nic a najednou je pohotovosti. A nebo ty investice můžou být skvělé a ta hodnota vzroste, takže samozřejmě těžko říct. Jo? Ale určitě zajímavá akcie, zajímavá sázka. A nemám nějak názor na to, jak se to bude vyvíjet eh, regulatorně a vy tomu riziku rozumíte, takže eh, vám držím palce, jo. Ale jako ta, ta cena je tady fakt jako extrémně nízká, no, s tím souhlasím. Ale myslím, že už jsme to tady měli, já si pamatuju ten ticker, ten prdo, to je takový který se nedá zapomenou. Takže eh, jo, tohle, tohle je zajímavá věc, no. ale doporučuju fakt jako se nastudovat, jaké jsou tam šance toho, že jim to tam prostě ti demokrati zruší. To já moc nevidím, bohužel. Tak a poslední dotaz od Matěje. Zdravím vás, Jardo. Nedávno jste zmínil, že tu chybí typ na britskou firmu. A tak přidávám jednu. Další dobu sleduji firmu Linde. Jedná se o dominantní firmu v oblasti výroby a distribuce průmyslových plynů dusí vodík, kyslík, oxid uhličitý, vzácné plyny a tak dále. Působí celosvětově, Amerika 28%, Evropa 7% a e, Asie 65%, Azie Pacifik. E, má hodně diversifikované portfolio sektorů, do kterých dodává kriogení, zmrazování potravin, nápoje, svařování, akvakultura, chemie, elektronika a tak dále. Tak dále. E, podle obratů jsou to e, tato odvětví, Zdravotnictví, zdravotnictví 29%, potravinářský 10% a elektronika 8%, to je podíl z těch odolných odvětví. A cyklická průmysl robotizace 20%, chemie 21%, a metalurgie a těžba 13% a ostatní 9%. Investiční teze je, že bude poptávka po těchto plynech vzrůstat. V oblasti zdravotnictví dodává kyslík do přístrojů, COVID. Robotizace je na vzestupu a tento sektor z toho nepřímo získává. Firma je dodavatel vodíků pro automobily na vodíkový pohon, autobusy, vlaky a kamiony. A samozřejmě je výrazně zastoupena v tradičních sektorech. Mně osobně se líbí ta sektorová diverzifikace a dominantní postavení na trhu. Firma dlouhodobě roste, 12% sales, 18% profit a určitě není levná, price earnings 37. Akcie má dlouhodobě stabilní růst. Firma se odměňuje akcionářům buybacky za 32 bilionů dolarů plus dividenda 1,3%. Jaký je váš názor na firmu a případná rizika? Matěj, bohužel o těch rizicích já nejsem schopný moc mluvit, protože ten trh z plyny zase jako nějak moc neznám. Takže vy budete určitě tady jako znalejší než já. A co se týče té firmy jako takové, na to, to se podívat můžeme, jak se to jmenuje. Jo, Linda. První, co jsem viděl, jak jsem si tu čokoládu. A to je Lind. Tak, Linde. Máme i Londýně. Zajímavý, že jinak se tře. Ale jsou to Britové, jasně. Tak jo, a nemusím se podívat na ta čísla. Jako vzhledem té evaluaci, tak ten problém já vidím především v tom, že vy samozřejmě nejste jediný, kdo si myslí, že ta firma poroste. Jo. Zjevně ten trh má jako velmi silný názor na to, že tomu biznesu se hodně podaří, ne, bude dařit, jinak by neměl tak vysoké price earnings. Takže ta vaše teze může být sice správná, no ale jestli přemýšlíte na to nákupu teď, tak v podstatě jako možná jdete trošku s křížkem po funuse. Jo. A když se podíváte na, tu, na ten market cap 164 miliard, a netinka nějakých 5 miliard. Krásně to roste, zdá se, že business šlape nádherně, tam jako není žádný problém. Um, asi tam byly i nějaké akvizice, ne? Zdá se, protože v tom roce 2018 jenom ty tržby vyskočily o 140%. A od té doby, ale zase jako tak moc nerostou, jo? 28, 28, 27, 29, 30, 32. To jako není nějak úplně závratný růst, musím říct. A ten multiple teda jako není malý, no. Taky já tady mám nějakých 30, vy jste psal 40, tak možná to bude, možná, já mám ty adjusted, adjusted, čísla, takže ty jsou lepší trošku, když jste psal vy. Ale kolebné to není, no. Na to, že to zase tak rychle neroste. No, tam byl růst 10% díky tomu, že díky covidu se to propadlo na 27 miliard. Ale jako stabilní business všechno, pěkný. Ale teda Přijde mi trošku drahý, no. Takže díky za tip na britskou firmu. Bohužel ta cena úplně asi, tak na, na první pohled pro mě, jako pro lajka, like nevypadá úplně jako super atraktivně. Tak jo, a to je vše. Takže děkuji za vaše dotazy, pište dál samozřejmě a uslyšíme se, uslyšíme se znovu zítra. Mějte se krásně a zítra. Naslyšenou.